První nástroj, na který se společně podíváme, tak je nástroj Research Rabbit. A ukazuji vám ho především z toho důvodu, že vlastně ono vám dokáže krásně dělat vlastně vizualizace veškerých různých studií, výzkumů a dalších článků, tak abyste nemuseli opravdu řešit problém s rešeršema. Ale co je na tomto nejlepší, tak je hlavně to, že vy vlastně budete mít tenhle nástroj na pořád zdarma. Což je za mě super, protože takovýhle jako nabídek na internetu není moc a vlastně ten nástroj ani mu není moc toho, co vytknout. V praxi jediný, co se mu dá vytknout, tak je po přihlášení trošku jako design, protože když jsem se tam vlastně začal přihlašovat, tak mě to hodilo jako vizuálně pár let zpátky, ale to je tak jako jediný opravdu, co se tomu dá vytknout. Po přihlášení vlastně se dostáváte do takovéhle administrace, kde pro vás je nejzásadnější vlastně ten panel vlevo. Vy tam můžete mít různé kolekce podle jednotlivých výzkumů, které děláte, nebo oddělení ústavů, na kterých pracujete a podobně. Zároveň si to můžete následně třídit do různých jako kategorií a případně tam můžete naimportovat veškeré podklady ze Zotera. No a v praxi to vypadá tak, že vy si tam přidáte vlastně nějaký dokument, vytvoříte si tím pádem nějakou kolekci a ve chvíli, kdy si vyberete potom ten dokument, tak ono si to natáhne všechny ty základní údaje, jako je nějaké shrnutí. Ale hlavně, když vy potom zvolíte vlastně toho samého autora, tak ono to hledá všechny jeho práce, které vlastně on napsal a svým způsobem, když potom si kliknete tady nahoře v té vizuální mapě na timelineu, tak i vidíte, jak vlastně publikoval. A stejně tak se můžete zaměřit i na jednotlivé spoluautory, s kterými vlastně napsal články, kteří na tom spolupracovali, ať už, že tam jsou nějaké citace a podobné věci. A následně vidíte, jak vlastně jsou jednotlivé výzkumné týmy jako provázané a jak celkově tady ta akademická sféra může fungovat. Takže to je za mě jako obrovská přidaná hodnota. No a ve chvíli, kdy já nevyberu toho člověka, ale vrátím se o krok zpátky, tak, a vyberu si vlastně celou tu kolekci jako takovou, to znamená nejenom ten jeden dokument, ale všechny ty práce, tak mi to zároveň dokáže hledat další podobné články a výzkumy, které vlastně byly na to téma provedené, a to nejenom podle názvu, ale i podle toho samotného zaměření. Takže vy potom si to můžete vlastně různě rozšířit, přiblížit tak, jak potřebujete. A když si to dám třeba seřadit opravdu podle zase timeliny, tak se dostanu až někdy do roku 1872. To znamená, vy takhle můžete hledat opravdu fantastické zdroje. A můžete jít do hloubky, jak prostě budete chtít, protože jsou tam potom nějaké další ještě propojené zdroje. Do toho jsou tam další navržení autoři. Do toho jsou tam vlastně nějaké pozdější práce, které vyšly, to znamená různé citace vlastně těch původních prací, jo, nebo práce, na které se ten člověk odkazoval, a takhle můžete jít vlastně do dalšího a dalšího vlákna, do další hloubky, což je naprosto neuvěřitelný. Takže když dneska potřebujete najít jakoby zdroj na jakoukoliv informaci, tak v tuhle chvíli skutečně Research Rabbit je naprosto fantastický. Protože vy tam máte jak takovouhle mapu právě té sítě, tak teda třízení podle roku. Můžete to třídit i podle původního autora nebo prvního autora, posledního autora. Můžete si to následně exportovat do různých formátů, ať už je to klasický CSVčko nebo Risco BibTeX, a následně s tím potom pracovat tak, jak uznáte za vhodné. Ale hlavně každý ten zdroj vy si dokážete takhle vlastně rozkliknout i s odkazem na ten samotný vlastně nástroj, případně někdy tam je ten samotný článek uvedený ještě jako v PDF-ku. A takhle můžete vlastně jít neustále do hloubky. Což je úplně jako neuvěřitelný a osobně si myslím, že tenhle nástroj není určený jenom jako pro vědce a výzkumníky nebo akademickou sféru, ale pro kohokoliv, kdo vlastně píše bakalářskou práci nebo jakoukoliv jinou práci, kterou potřebuje a chce najít opravdu ty relevantní zdroje, které se týkají toho daného jako tématu nebo té samotné práce, kterou už měl napsanou nebo kterou má k dispozici. Takže tohle Research Rabbit navždy zdarma je opravdu v tomhle směru jako geniální a můžu ho maximálně doporučit, protože vám nabízí takové možnosti, že opravdu psát dneska
jakoukoliv akademickou práci je najednou mnohem jednodušší. Podobného výsledku tak můžete dosáhnout i s nástrojem Connected Papers a ten vlastně, jak vidíte, tak vytváří taky tyhle ty provázané mapy a svým způsobem tak tady ta provázanost je možná jako malinko lépe vidět, ale zároveň ty mapy, které takhle vytváří, tak jsou statické, to znamená, nemůžete si je jakoby třídit tak, jak potřebujete. Ale hlavně, co se týká vlastně cenovky, tak ten nástroj Research Rabbit, tak ten byl jako zdarma na pořád a mohli jste jít do jakékoliv jako hloubky a úrovně jste potřebovali. Ale tady máte ten nástroj zdarma pouze pro vygenerování 5 takovýchhle jako map za měsíc, což může být do určité fáze prostě jako limitující. Takže pokud tím nežijete na denní bázi, tak se i tenhle nástroj může hodit. Jak vidíte, tady ten nástroj Connected Papers tak má zase ještě nějaké další možnosti, to znamená, je tady napojený vlastně na Semantic Scholar, na PubMed a další archivy, z kterých může čerpat. Takže je to i o tom, jaké ty zdroje vlastně máte, nebo respektive jaké ten zdroj má ten samotný nástroj. Dalším zajímavým nástrojem, který opravdu může změnit to, jak funguje dneska výzkum, tak je nástroj Scholarcy. A ten nástroj funguje poměrně jednoduše, protože vy tam skutečně jenom takhle natáhnete vlastně PDF-ko, nebo tam dáte odkaz na nějaký zdroj přes URL, anebo případně se napojíte přes Cloud Storage do Google Driveu a podobně. Následně si zvolíte nastavení, to znamená, kolik chcete taky těch klíčových objevení, zjištění tam mít, jak dlouhý má být celý to shrnutí toho článku jako takového a jestli tam ještě chcete nějaký další tabulky třeba z toho vytáhnout a dáte importovat. A jak vidíte, tak ten nástroj funguje poměrně rychle, protože on si to celý samozřejmě proskenuje a přečte. A následně celý ten soubor vlastně rozdělí do několika částí tak, aby jsme se dokázali v něm velice jednoduše orientovat. Samozřejmě podle toho, jak ten článek je dlouhý, tak bude chvilku trvat, jestli se to zpracuje za pár vteřin, nebo to bude trvat třeba minutku, 2, ale i tak ten nástroj je mnohem rychlejší, než kdybyste měli vlastně celý ten článek a výzkum pročítat manuálně. A jak vidíte, tak vlastně okamžitě se nám to už teda teďka načetlo a rozdělilo se nám to tak, aby jsme se v tom textu velice jednoduše zorientovali. To znamená, máme tady nějaký nadpis, máme tady nějaké jako velice rychlé shrnutí právě společně ještě s nějakými jako zjištěními, o čem ten článek samotný je. A do toho jsou tam vlastně rozdělené ještě další karty, které se zaměřují na použité metody, na výsledky a výstupy vlastně celé té práce, nějaké shrnutí a jsou z toho vytažené vlastně nějaké klíčové body v podobě nějakých klíčových slov a případně štítků. A samozřejmě my si můžeme teďka začít jakoby o tom textu povídat, o čem je, na co se zaměřuje, můžeme k němu být jako kritičtí, on by nám měl vlastně to vysvětlit, jak to tam je rozepsáno, tak, aby jsme dokázali opravdu nastudovat cokoliv, co je nové a co třeba čemu nerozumíme. Zároveň tady máme různé analýzy, to znamená, jsou tady nějaké srovnání z hlediska těch jednotlivých zdrojů, jestli jsou tam citace, které vlastně jdou proti sobě, nebo jestli jsou tam citace, které se vzájemně jako podporují v rámci toho výzkumu jako takového. A zároveň se díváme na různé jako limitace, kam dál by se to dalo rozvíjet, na praktickou aplikaci, vlastně k čemu nám vůbec jakoby taková studie je a jak s tím vlastně potom dál pracovat. No a potom se dostáváme do části, která se jmenuje klasicky originální text, kde vidíme, že je to vyextrahované zase do přehledných bloků, jako je právě samotný abstrakt, jako jsou různé obrázky či tabulky, které jsme tam chtěli vyextrahovat. Zároveň je tam ten samotný hlavní text rozdělený do jednotlivých vlastně odstavců či paragrafů a kapitol, ale hlavně na závěr vy tady máte vlastně vyvedené všechny citace, které v tom článku jsou, i kdyby na konci nebyly vypsané. A ve chvíli, kdy potřebujete ještě jako lépe se zaměřit na to, o čem ta samotná citace je, tak si jenom kliknete vlastně, o čem ta citace je. Ono vám to tady by mělo vygenerovat vlastně přímo odstaveček z toho originálního zdroje. A pokud si nejste jistí, jestli je to takhle správný, tak samozřejmě si můžete kliknout tady ještě na nástroj Cite, ke kterému se dostaneme.
A ve chvíli, kdy vlastně si na to kliknete, tak vidíte, že vlastně tady ta publikace, tak se na ní odkazují vlastně další 4 zdroje. A takhle si můžete projít vlastně všechny jednotlivé zdroje, abyste zjistili, jestli to jsou to citace, které jsou často citované a tím pádem se jedná o nějaký jako vysoce relevantní zdroj, nebo jestli je to nějakým způsobem pochybný. Jo, jestli to podporuje ty myšlenky autora, nebo jestli právě je to v nějakém kontrastu. Jo, a zároveň taky vidíte ještě, kolik dalších článků se vlastně odkazuje na tady tyhle věci. Takže celkově ten nástroj Scholarcy vám velice rychle dokáže pomoct se zorientovat v jakémkoliv akademickém a možná nejenom akademickém textu. Protože ty pohledy, které tady jsou opravdu jako velice šikovné a vy samozřejmě si k tomu můžete dopisovat ještě nějaké vlastní poznámky, můžete si to organizovat a ukládat si to do vlastní knihovny, kde si zase vytváříte vlastní složky, ať už podle nějakých témat nebo oblastí, na kterých aktuálně pracujete. A během pár vteřin jste schopni prostě projet článek klidně na 30 stránek, abyste věděli opravdu, o čem je. A zároveň, když si to vlastně takhle prokliknete z hlediska těch důležitých bodů, tak ono vám to vypíše ještě ty největší jako zjištění, abyste právě zjistili, jestli vůbec ten článek jako takový má smysl číst, anebo jestli je to prostě jenom nějaký kompilát x jiných jako prací. Ale ten nástroj jako takový vám toho nabízí mnohem víc, než jenom nastudování a nějaké shrnutí nějakého původního článku či akademické práce. Ale vy si tady můžete vlastně naimportovat další jako desítky a stovky článků, kdy si tam zadáte vlastně RSS-kový feed z nějaké databáze a tím pádem tam dokážete takhle nahrát obrovské množství dalších prací a pak pracovat jakoby v úrovni nad nimi, to znamená jakoby dávkově s celým tím balíkem. Zároveň tady je rozšíření do Chromu, které určitě doporučuji, protože když si ho nainstalujete, tak vám dává zase další možnosti, jak právě importovat ty nástroje do Scholarcy jako takového. Pojďme si dát ukázku. Když si totiž nainstalujete rozšíření do Chromu, do Edge nebo do nějakého dalšího prohlížeče, jako je třeba Firefox a nebo výhledově i Safari, tak vy potom vlastně jdete nějakému jako dalšímu zdroji, například na Google Scholar, a ve chvíli, kdy tady najdete potom k tomu danému tématu nějaké další práce, tak jenom kliknete, dáte na importovat a už je to vlastně automaticky nahozený do Scholarcy. A vy si pak jenom kliknete a ten článek jako takový se tady za chvilku naimportuje. A takhle si vlastně můžete naimportovat i veškeré další články, ale pojďme si ukázat, co to vlastně udělá ve chvíli, kdy si importujete PDF-ko, anebo když si importujete opravdu HTML-kový zdroj, to znamená webovou stránku. Protože ve chvíli, kdy tam dáte PDF-ko, tak jak vidíte, tak vlastně to nenatáhlo ten samotný originální zdroj a musel bych ho tam ještě importovat ručně, to znamená, to rozšířením, jak vidíte, ještě pořád je ve vývoji a nefunguje úplně 100% spolehlivě. Ale ve chvíli, kdy tam natáhnu vlastně ten HTML-kový zdroj, tak už mi to celý automaticky vlastně na jedno kliknutí tohle všechno zpracuje a mou prací je pouze si to vlastně proletět očima a zaměřit se přesně na tu část, kterou potřebuju. Takže tohle je to rozšíření v rámci nástroje Scholarcy. A k nástroji Scholarcy možná zmíním jako ještě jednu věc, na kterou většina lidí jako zapomíná, protože vůbec netuší, že tam taková jako funkce je. A to konkrétně, když vlastně se přepnu do nastavení, tak vy si tady z hlediska toho generování textu můžete právě vybrat, jestli chcete mít jako generativní AI, která vám to přečte, anebo extraktivní. To znamená, že přímo 100% jako vytáhne ty data z toho původního originálního zdroje, ale nebude vám je vysvětlovat tak, aby to pro vás bylo jako čtivější a stravitelnější. Takže to je možná jenom tak jako na doplnění. A na závěr jenom ještě prozradím, že ve chvíli, kdy potom mám takhle ty podklady vlastně rozpracované, tak to, co já můžu udělat, tak je, že si to můžu vyexportovat v různých formátech, ať už ve Wordu nebo v PowerPointu, což je hodně zajímavý, hnedka vám to ukážu. Protože ve chvíli, kdy vy si takhle vygenerujete vlastně PowerPointovou prezentaci,
tak všechny vlastně ty karty jsou potom takhle vyextrahované do jednotlivých slajdů, tak aby to nebylo rušivé, abyste s tím dál mohli vlastně případně pracovat nebo to někde prezentovat. A samozřejmě pak je čistě na vás, jestli se rozhodnete ještě některé ty body jako spojit, ale, anebo je udělat třeba větší, aby to bylo lépe čitelné, ale máte vlastně na jedno kliknutí zase úplně všechno připravené, což je úplně neuvěřitelné. Nicméně pojďme se od nějakých jako rešerší posunout trošku dál a máme tady nástroj Scite, který vlastně funguje trošku na bázi chatu GPT nebo tady z těch chatovacích agentů. A v praxi to vypadá tak, že vy se tam vlastně přihlásíte a následně se přepnete vyloženě na toho samotného asistenta. A jak vidíte, tak tady je vlastně chatovací okénko, které vypadá opravdu dost podobně, jako je ChatGPT, Claude nebo nějaký jako jiný nástroj, třeba Copilot, ale v praxi on nabízí toho jako mnohem víc. Ono, když už jenom si totiž dáte to samotné nastavení, tak vidíte, že můžete i určit, jakým způsobem má fungovat, co se týká referencí. Jestli vždycky je má používat, nebo je naopak nikdy nemá používat, anebo jestli se má sám rozhodnout. Zároveň tam můžete použít vlastně ten mod, aby vám to dal do tabulky, což je potom mnohem přehlednější. A zároveň vy ho můžete omezit v tom, že on má čerpat ze zdrojů, které jsou maximálně třeba od roku 2010. Nebo naopak, že nesmí vlastně používat zdroje, které jsou nové, ale musí se zaměřit jenom na ty úplně prehistorické zdroje. Z hlediska těch samotných publikací, tak vy můžete si vybrat, jestli chcete nějakou studii, jestli chcete nějaký komentář, jestli chcete prostě typ nějaký jako jiný, nějakou analýzu třeba. Z hlediska těch citací, tak si nastavíte, jestli chcete harvardský styl, nebo jestli chcete nějaký jiný standard jako takový. Určíte si i, jak vás má odpovídat, jestli má být jako stručný, nebo jestli se má trošku jako rozepisovat. Z hlediska publikací, které vlastně jsou na nějaké dané téma, tak vy si nastavíte, kolik chcete mít těch výsledků, takže ovlivníte, že potom zbytečně jako nečerpáte ten nástroj, abyste byli jako přeinformováni, ale věděli jste pořád udržet tu linku. A stejně tak vlastně si tady můžete vybírat z různých jako pohledů, dokumentů, které tam máte, které publikací, které si tam nahrajete. A tohle jsou věci, které vlastně žádný ten chatbot v podobě Copilota, chatu GPT nebo Clauda nemá. A ve chvíli, kdy si to takhle nastavíte, tak pak už jenom skutečně se zeptáte na nějakou otázku a on čerpá vlastně z té své databáze, kde má zase několik milionů prostě zdrojů. A já teď nehledám nějakou konkrétní, řekněme, studii nebo výzkum, ale jenom jsem se potřeboval na něco zeptat k určitému tématu. A on mi vygeneruje velice detailní a podrobnou vlastně studii a analýzu rešerši sám od sebe. Jak vidíme, už máme 9 bodů z 11, takže za chviličku to budeme mít hotové. A už nám tady postupně vlastně začíná vytvářet vyhledávání těch jednotlivých zdrojů a na základě tady tohohle vyhledávání tak nám tady začíná postupně generovat odpověď k tomu danému tématu. Včetně samozřejmě postupného zdrojování, tak aby jsme věděli, kdy kterou vlastně část té odpovědi v jakém zdroji vlastně našel. Takže ve chvíli, kdy potřebujete lépe jakoby proniknout do určitého tématu a nechcete čerpat jenom ze zdrojů, které si dohledáte klasicky přes Google, ale chcete jít vyloženě jakoby hodně do hloubky a prostudovat najednou 25 třeba zdrojů najednou, tak site tohle to zvládá prostě na jedno kliknutí. Jo, není to tak rychlý, jako když mu nahraju všech těch 25 publikací právě třeba v podobě nějakého vlastního regu na chatu GPT nebo na Claudovi, ale přesto je to mnohem jednodušší, protože fakt na pár kliknutí vlastně to generuje tu odpověď a není vůbec špatná. A možná si řeknete, že vlastně podobný opravdu výstup byste dosáhli s klasickým chatbotem. Nicméně site má tady výbornou věc a to, že vy najedete vlastně na tu samotnou citaci a nemusíte klikat nikam dál, protože vy už dopředu vidíte, o čem vlastně ta citace o ten zdroj je.
A je to pro vás mnohem jako jednodušší zase k nastudování, aniž byste museli mít otevřených strašně moc oken. A i vidíte, jak častokrát prostě ten samotný zdroj je někde citovaný a kolikrát to bylo někde zmíněný. Jo, a samozřejmě, čím je ten zdroj novější, tak bude mít jakoby méně těch citací, ale když půjdeme do nějakého staršího zdroje, tak bychom měli vědět, že těch citací tam je potom mnohem víc. Jo, tady vidíte 255 citací, které vlastně z 9 případech podporují nějakým způsobem tady ten výstup. Takže tohle je ten site asistent, který teda funguje podobně jako ChatGPT, ale přesto vám dává všechny tyhle jako vyšší možnosti a zároveň vy potom můžete si zobrazit celý ten text, můžete si to přidat do nějakého vlastního pohledu, do vlastní nástěnky. Můžete si takhle nechat vygenerovat různé citace v případě, že byste to chtěli někde použít a následně si je vyexportovat v různých formátech nebo si to jenom vykopírovat. Takže tohle najednou jsou nové možnosti, které tam jsou a samozřejmě to není všechno, co ten samotný site jako takový umí. To, co vy dál ještě můžete udělat, tak je, že si tam vyloženě nahrajete vlastní publikace a můžete následně sledovat i určité metriky. To znamená, jak často potom, když s tím materiálem pracujete, tak jak často sami odkazujete sami na sebe, nebo jak právě odkazujete na nějaké jako jiné zdroje a můžete s tím dál pracovat. Takže site je děsně jako opravdu výkonný nástroj, který vám dává obrovskou moc, a je potom čistě na vás, jak s tím jako reálně v praxi dokážete pracovat, abyste ho využili právě pro svou práci. Nástroje, které jsme si ukazovali doposud, tak vlastně byly nějakým způsobem zaměřený vždycky na nějakou jednu vybranou oblast. Nicméně nástroj SciSpace, který vám ještě může dočasně běžet vlastně pod doménou Typeset.io, tak nějakým způsobem se snaží integrovat více služeb na jedno místo. To znamená, z hlediska těch jednotlivých nástrojů, tak vy tady máte možnost četovat si vlastně o vlastním dokumentu, můžete využít asistenta při psaní jakýchkoliv prací, můžete právě dělat veškeré ty shrnovací věci, získání nějakých abstraktů, hledání nějakých témat a rešerší a podobných věcí. Můžete z hlediska jakoby práce studenta využívat i parafrázování, generátor citací anebo nějaký AI detektor, k tomu se ještě dostaneme. No a ve finále potom dokážete veškerý svůj výstup potom generovat v podobě PDF a zároveň i videa, kde máte potom vlastního avatara, který vám to předčítá, takže pokud neradi vystupujete nebo se natáčíte, tak to vlastně udělá za vás. Tahle funkce je poměrně spolehlivá, když jsme si ji zkoušeli, nicméně musíte počítat s tím, že není tak přirozená. To znamená, pokud máte svým způsobem monotónní hlas, tak to bude v pohodě a prakticky nikdo to nepozná. Ale pokud si rádi hrajete jako s hlasem a děláte nějaké významnější pauzy, tak v tu chvíli prostě vás ten avatar jako nahradit nedokáže. Pojďme si teda jednotlivé funkce ukázat postupně. Tam, kde můžete samozřejmě začít, tak je klasicky vaše knihovna, kam si nahrajete vaše stávající zdroje. Já tady mám jenom pro ukázku nachystaný jakoby jeden takhle zdroj. A jak vidíte, tak ta filozofie tady je poněkud jiná než v těch předchozích nástrojích. To znamená, tady se vám načte ten originální dokument jako takový. A to, co vy můžete udělat, tak je, že si vlastně označíte nějakou část, kterou potřebujete, což u PDF jako někdy trošku zlobí. A můžete chtít vlastně najít podobné práce, které se týkají jenom tohohle z toho samotného odstavce. Takže jenom jsem na to kliknul a po pravé straně vlastně tady mám toho copilota, toho chata, který vlastně teďka aktuálně projíždí celý internet a všechny různé databáze tak, aby dokázal bez problémů najít přesně to, co já potřebuju a odpovědět mi. Takže necháme ho chvilku pracovat a zároveň se ještě podíváme na další věci, které tady máme a další funkce, které nám to nabízí. Pokud si tam totiž necháte vygenerovat nějakou odpověď, tak vy si ji pak můžete ukládat vlastně do svého notebooku. To znamená, dodatečně se můžete k tomu potom vrátit. A jak vidíte, tak postupně si se můžete házet vlastně jednotlivé informace, tak abyste mohli je využít potom při vlastní tvorbě jako takové. A když si tady tohle teďka na chvilku zavřeme, nebo minimálně minimalizujeme, a tak vidíte, že vlastně tady ono nám to hledá další zdroje,
které si týkají právě jenom toho samotného odstavce a jsou vlastně na to samotné téma. A z hlediska toho nastavení, tak já zase si můžu říct, jestli chci mít detailní odpověď, nebo chci mít nějakou jakoby přesnou. A jestli tam chci mít tonalitu akademickou, profesionální, jaká je má úroveň, jestli jsem začátečník nebo expert. A jestli co chci právě generovat v odrážkách anebo v odstavcích. A ono mi potom tu samotnou odpověď vlastně přegeneruje. A tím pádem s tím potom můžu dál vlastně pracovat. Já tam zároveň můžu přidávat i různé komentáře, to znamená, když potom vás víc pracuje pod jedním dokumentem, tak i dodatečně se k němu můžete jako vracet a ty poznámky jsou vlastně pro každého srozumitelné. Jo. Chat si můžete minimalizovat, můžete si to přepnout zpátky potom do celoobrazovkového rozlišení, tak, aby opravdu zase se vám s tou prací jako mnohem lépe fungovalo, abyste se v ní dobře orientovali. Ale co mně se ještě líbí, tak je tady vlastně navíc speciální funkce, kterou teda bohužel nemůžu použít na tomhle dokumentu, ale ta funkce se jmenuje Explain Math and Table. A vy, když si na to kliknete, tak vy jste schopni vlastně si potom vyprint screenovat jakoukoliv část té samotné práce, pokud je zaměřená na matematiku. A ono si ji přečte a tady vám vysvětlí ten samotný vzoreček nebo ten samotný výpočet, příklad, který tam vlastně je. A to je za mě jako fantastická funkce, protože přepisovat mu jako latexový vzorečky je celkem vždycky jako složité do obyčejného chatu. Takže tato funkce, kdy jenom kliknu, označím a ono mi to vlastně si uloží, přečte a následně vysvětlí, tak je za mě úplně jako geniální. Z hlediska těch jazyků, tak samozřejmě se můžete přepnout i do češtiny. Jak vidíte, zvládá to prakticky jakýkoliv jazyk, ale samozřejmě nejlepší ty výsledky to generuje pořád v angličtině a protože tahle práce byla v angličtině, tak jsem tady angličtinu pro tu ukázku nechal, ale tu možnost na to přepnutí tam máte. Jinak z hlediska vlastně té samotné práce, tak ten princip je potom dost stejný, to znamená, děláte si různé sumarizace, můžete si to zvýraznit, následně si to kopírovat do vlastního notebooku, že to vlastně chcete nějakým způsobem parafrázovat nebo citovat a takhle postupně si vlastně vytváříte další a další obsah. Ve chvíli, kdy jste potom s prací hotovi, tak samozřejmě si to můžete vypnout a přepnout se zpátky na úvodní stránku. A spustit si třeba právě ten režim toho samotného psaní. To znamená, ve chvíli, kdy my jsme si sem přidali nějaké další informace, tak následně můžeme potom využít A-Writer a tady si dávat právě různé parafrazování, zjednodušování, prodlužování, překlady, kontrolu gramatiky, napsat nějaký protiargument či cokoliv dalšího. Takže potom je čistě na nás, jestli samozřejmě tohle vezmeme a budeme dál používat, ale samozřejmě mělo by se vždycky jednat jenom o samotný jako podklad, nikoliv byste za mě neměli takhle ty samotné práce psát, protože vždycky by to mělo být autorské dílo a měly by tam být vaše myšlenky. Aspoň teda za mě. Z hlediska těch citací, tak vidíte, že stačí nahoře jenom kliknout a můžu vycházet zase ze zdrojů, které mám u sebe v té knihovně, nebo z nějakých návrhů, který mi to dohledalo. A když si najdu ten správný zdroj, který tam chci odcitovat, tak si na něj jenom kliknu a ono mi to tam vlastně přidává potom různé další ještě vlákna. Takže potom vidím zdroj, z kterého vlastně on čerpal a můžu si ho samotně otevřít. A následně zase chatovat ohledně tady tohohle z toho zdroje, kdy po pravé straně pak budu mít ten samotný chat a vidím i všechny citace, které v tom zdroji jsou, reference, na které se vlastně odkazuje, nějaké podobné studie či výzkumy. Takže máte tady mnoho pohledů a tohle je mnohem komplexnější nástroj, než to jsme si prostě doposud ukazovali. Ale to pořád nejsou všechny funkce. To, co vy tady ještě dále máte, tak je samozřejmě nějaký literature review, kdy tady to funguje právě podobně jako ten site,
Nemáte tady možnost teda vyloženě toho celého nastavení, ale máte možnost, že potom vidíte krásnou přehlednou tabulku vlastně jednotlivých výstupů, které se týkají vlastně toho vašeho dotazu k tomu tématu. A můžete si tam přidávat ještě další sloupečky a vidíte, že toho je opravdu hodně. To znamená, můžete si přidávat, jaké tam jsou použité metody, můžete si tam dávat shrnutí, můžete si tam dávat vlastně nějaký klíčové body z hlediska toho, o čem to je, protože to nestihlo celý přečíst. A jaký problém to řeší. Ono vám to generuje jeden sloupeček za druhým, tak aby vy jste se v tom přehledně orientovali. A samozřejmě ve chvíli, kdy potom chcete vlastně tady tyhle podklady si uložit, tak si tam dáte záložku nebo si ten samotný dokument označíte a následně si ho můžete případně exportovat zase v různých formátech, ať už jsou to klasický tabulkový formáty nebo formáty RIS, XML a BibTeX. Takže takhle zase můžete řešit jakýkoliv jako výzkum, dotaz a nemusíte složitě vyhledávat, protože ono vám tu práci v tomhle směru opravdu jako velmi usnadní. Podobně to funguje i z hlediska vyhledávání vlastně různých témat, protože vy si vyberete nějaké téma, které vás zajímá, necháte ho chvilku pracovat a on doslova jako během 10 vteřin, jak vidíte, tak vám vygeneruje opět přehlednou odpověď s různým zaměřením, s různými tématy a každý to téma vlastně má ještě vlastní další zdroje, na který se odkazuje. Aniž byste zas museli kamkoliv klikat, tak vidíte, o čem ten zdroj je. A potom takhle vygenerované odpovědi, tak můžete vlastně zase si ukládat k sobě, abyste s nimi dál mohli pracovat a nemuseli jste to složitě kopírovat a vkládat někam jako do Wordu, ale mohli jste to řešit všechno opravdu na jednom místě. Co se týká toho generátoru citací, tak ten není tolik spolehlivý, jak vypadá. A samozřejmě máte tady různé jako standardy, můžete tady dát potom nějaký odkaz a ono vám to dokáže jako vygenerovat tu citaci samo. Nicméně, když jsem tam dával nějaké české knížky, tak vyloženě potom to nefungovalo úplně spolehlivě, takže to třeba nevyplnilo EAN nebo nevyplnilo to tady ten dojít číslo a podobně. A tím pádem jsem to stejně musel ve finále dělat ručně. Ale dejme tomu, že třeba v horizontu několika týdnů či měsíců se tenhle nástroj zase ještě zlepší a tím pádem to bude určitě atraktivnější. Co se týká teda samotného AI detektoru, tak ten upřímně vám jako v žádném případě nedoporučuji. Protože vy tam dáte jakýkoliv text, dokonce i text jako vygenerovaný přímo umělou inteligencí, že ho jenom skopírujete a vložíte. A ono vám řekne, že ta spolehlivost je někde kolem 30% třeba. A ve chvíli, kdy tam dáte ještě jako lidský zásah, že tam opravdu vyměníte ještě pár slovíček a podobně, tak ten detektor prostě spolehlivý v tomhle směru není. Jako z hlediska té detekce toho vygenerovaného textu, tak je to hodně složité, protože když si vezmete, tak i největší hráči, jako jsou Google, tak vlastně dneska nejsou schopni se 100% jistotou říct, jestli to bylo vygenerovaný nebo ne. A pokud, tak v kterém nástroji. Takže úplně bych na to jako nesázel a svým způsobem musíte se vrátit k tomu, jak to osobně jako vyhodnotíte z hlediska nějakého kritického čtení. A samozřejmě i tady tenhle nástroj má zase rozšíření do Chromu a zároveň ho můžete používat i přímo jakoby na chatu GPT. Kdy to samotné rozšíření tak vám zase umožňuje lépe importovat ty jednotlivé podklady vlastně do toho nástroje a tady ten ChatGPT tak vám umožňuje vlastně nahrát si tady přes přiložený soubor, tak můžete tam přidat vlastně ten svůj samotný zdroj a bavit se o něm, ale upřímně on vám tady jenom odpovídá, zatímco v tom samotném nástroji tak vám dává mnohem lepší přehledy a máte v něm mnohem větší možnosti. Takže pokud to chcete používat chatu GPT, tak samozřejmě jako můžete, ale upřímně mnohem lepší výsledků dosáhnete právě přímo v tom samotném nástroji jako takové. Velmi podobným nástrojem, jako je SciSpace, tak ještě je i nástroj Elicit, kde ale funguje na trošku jiném přístupu. To znamená, není to přístup založený na vyhledávání a následném tvoření, ale naopak je to založený právě na tom tvoření na začátku v podobě takového jako notebooku.
Vy máte několik možností, protože můžete samozřejmě jakýkoliv dokument si dohledat, anebo můžete tam to PDF nahrát a následně nechat ty data z toho extrahovat. Pojďme udělat tu druhou variantu. Ve chvíli, kdy já jenom si tam nahraju vlastně dokument, tak jsem si ho předchystal, tak v rámci verze zdarma, tak vy tady máte možnost mít jenom 2 sloupečků, zatímco v tom SciSpace tam máte vlastně mít možnost víc těch sloupečků. Ale pokud by se vám to nelíbilo, tak samozřejmě tady ten sloupeček potom lze jednoduše odebrat a můžete tam přidat třeba shrnutí nebo jakých výsledků se dosáhlo a ono si to celý přečte vlastně a vygeneruje. Tady se to nezmiňuje, takže pojďme zvolit si nějaký jiný pohled. To nám taky nezmiňuje, tak si tam dáme nějaké zásadní zjištění, které tam máme. A jak vidíte, tak tady k nám to teďka prostě v tuhle chvíli nefunguje. A tohle se vám může stát jako reálně i na SciSpace, protože přeci jenom vždycky je to generování a někdy prostě, jak vidíte, tak to pořád ještě zazlobí. Nicméně ve chvíli, kdy si takhle vygenerujeme i třeba několik zdrojů a chceme si je srovnat mezi sebou, tak potom si je můžeme všechny jako vybrat. A jak vidíte, tak tady dole nám přibylo najednou, že můžeme přidat jako nový krok. Takže já tam přidám nový krok a najednou teďka můžu vytvořit vlastně tabulku z těch jednotlivých věcí, když si ji nechám vygenerovat. Tak nás to vrátí do toho pohledu, kde jsme byli, takže jak vidíte, to je ta první funkce, jenom abyste si to ještě ověřili. Následně tady můžeme udělat třeba to, že si chceme o tom dokumentu povídat a najednou se můžeme vlastně ptát, vyhledávat tam full text, kde potom vidíte, že tam máte víc jako možností, co se týká toho porozumění v té placené verzi, takže ta verze zdarma v tomhle směru je poněkud jako omezenější, ale zase je to o tom, co si tam jako vymyslíte. No a samozřejmě můžete s tím vlastně pracovat dál, typu, že chcete vygenerovat nějaké koncepty, že chcete vyextrahovat nějakým způsobem ty data. Jo. A podobně. Z hlediska těch exportů, tak jak vidíte, všechny ty další verze jsou čistě potom placené, to znamená, ta verze zdarma skutečně je v tomhle směru jako limitovaná, ale pro někoho to může stačit. Nicméně může se taky stát, že ty nástroje, které jsme si doposud ukazovali, tak na vás budou jako nějakým způsobem příliš složité, zároveň vám nějakým způsobem nebude vyhovovat jejich cenová politika a budete hledat něco, co je pro vás jako dostupnější. V tom případě se můžete obrátit vždycky pod chatem GPT, a to i pod tou verzí zdarma, na modul, který se jmenuje vlastně Scholar GPT. Kdybyste nevěděli, jak ho máte najít, tak klasicky jdete na chat GPT, vlevo si otevřete vlastně postranní panel a dáte si prozkoumat modely. No a tam si dáte dohledat tady ten Scholar. No a ve chvíli, kdy si ho takhle zapnete, tak vidíte, že on taky sám má přes 200 milionů zdrojů z různých archivů, z kterých čerpá a databází. A tím pádem vy se můžete s ním začít bavit opravdu o nějakém tématu a on vám začne postupně zdrojovat ty jednotlivé knížky jako takové, nebo články, studie a další věci. A v rámci tady z těch možností, tak tohle je za mě super nástroj pro všechny pedagogy. Samozřejmě pokud chcete být na té úplně nejvyšší profi úrovni, tak bych asi se reálně jako vrátil k nějakému tomu nástroji, který jsem ukazoval. Nicméně pro drtivou většinu účelů, který budete prostě dělat, tak ten Scholar GPT vám tohle dokáže nějakým způsobem jako zajistit. A nebo vás minimálně nasměrovat. Takže tady to funguje úplně jednoduchým způsobem, napíšete pouze do chatu, co potřebujete a vedete vlastně tu samotnou konverzaci. Poměrně slušnou alternativou, která je mnohem lepší z hlediska jako aktivního vyhledávání na internetu, tak je nástroj Perplexity. Protože pod nástrojem Perplexity máte nově nejenom tu čínskou variantu DeepSeeku, kterou si tam můžete v rámci verze Pro Search, kterou máte v té verzi zdarma zhruba
5krát za den, tak si ji tam můžete zapnout. Ale především pod Perplexity, tak vlastně vám to dohledává různé, řekněme, fascinující informace. Pojďme si dát nějaký jako jednoduchý příklad. Takže dejme si tam třeba tady dotaz How does climate change impact biodiversity? A jak vidíte, tak Perplexity vlastně fantasticky zdrojuje, dělá krásný a přehledný výstup. Zároveň vám vyhledává mezi obrázky a zároveň může vyhledávat taky mezi videi. Takže to můžou být další zajímavé jako zdroje, s kterými můžete potom dál pracovat třeba pro různé prezentace. Ale především ve srovnání vlastně s ChatGPT nebo třeba i s Copilotem, který si ještě ukážeme, tak všechny tady tyhle další navazující otázky, které tady jsou, tak vyloženě se týkají tématu. To znamená, častokrát prostě u ChatGPT nebo u Copilotu se stává, že ty otázky jsou trošku jako, pardon za ten výraz, neodborný halabala, ale tady jsou přímo k tématu, takže vy dokážete vlastně tu komunikaci dál rozvíjet a tím pádem lépe nastudovat opravdu jakékoliv to téma. A zároveň máte i poměrně jednoduše vizuálně přehled, vlastně z kterých těch zdrojů on reálně čerpá. Nejsou tady žádné další věci typu, kolikrát ten zdroj byl citovaný, není tady nějaký přehled, že by vám to dělalo nějaké shrnutí a podobně. Je to skutečně pro takové ty základnější rešerše. Ale zase na druhou stranu, ten nástroj je zdarma. Takže ty možnosti, které vám v tomhle směru nabízí, tak jsou opravdu jako široké. A pokud byste uvažovali prostě o té pro verzi, tak mám pro vás jako speciální tip, pokud, omlouvám se za trochu komerční okénko, ale pokud vlastně máte služby od T-Mobile, tak oni vlastně teďka nabízí, že k té jejich službě budete mít přístup vlastně k Perplexity Pro zcela zdarma. A nebo druhá varianta, tak je, když si pořídíte účet u Revolutu, ten úplně základní za 200 Kč měsíčně, tak vlastně získáte zase přístup tady na rok zdarma. To, za co byste normálně platili tady $20 a zároveň tam máte ještě nějaké další služby k tomu, takže to je cesta, jak vlastně trošku využít, protože v dnešní době se nedají platit všechny nástroje s umělou inteligencí, protože to by si prostě žádná organizace pro všechny své pracovníky nemůže reálně dovolit. Takže to jsou takové jako jenom drobné tipy na doplnění. Nicméně ještě na závěr mám tady pro vás poslední super nástroje. A tím nástrojem je nástroj lens.org, který vám nabízí obrovské možnosti, zvlášť pokud jste zvyklí vyhledávat trošku jakoby tím starým způsobem, ale nechcete přímo googlovat. Vy po vytvoření účtu se dostáváte vlastně na takovouhle nástěnku, která vám ale zpočátku může vyskočit jako vyhledávání mezi školními pracemi, to znamená různé zase studie, výzkumy, akademické práce, ale zároveň vy můžete hledat, pokud děláte třeba někde na transferu technologií, tak můžete vyhledávat i mezi jednotlivými patenty. Můžete vyhledávat v dalších vlastně databázích. A jak vidíte, tak tady z hlediska těch akademických prací je přes 285 milionů prací. Jo, a když se přepneme na ty patenty jako takové, tak vám to vyhledává mezi 161 miliony patentů. A to je obrovská síla. A co teda jako upřímně mám na tomhle nástroji nejradši, tak je, jaké vlastně tady jsou jednotlivé filtry. Protože vy, když budete chtít hledat nějaké konkrétní jako zdroje, tak samozřejmě vyhledávání podle autora beru jako základní věc. Ale vy tam můžete hledat podle jednotlivých institucí, které vlastně, kde ten člověk působil. Můžete vyhledávat podle zemí, můžete vyhledávat podle toho, z jaké databáze se vlastně čerpá. Ale hlavně vy můžete vyhledávat i podle toho, jestli třeba ten zdroj byl publikován někde nebo přednášen někde na nějaké konferenci, což jsem jako v žádném jiném jako zdroji nenašel. Jo, můžete tam hledat podle typu té práce, v jakém časopisu to vyšlo, jaký zdroj financování zatím stojí, jo, kdo je vlastně oficiálním vydavatelem. A máte tady k takové možnosti, že si dokážete naprosto přesně najít takové práce, které skutečně chcete nebo potřebujete. A tohle je teda víc založené na tom, že si to musíte jako reálně naklikat, než že byste položili dotaz a ono to hledalo jako za vás v podobě právě té umělé inteligence.
ale přesto si myslím, že je to potřeba zmínit, protože potom tady s těmi daty dál můžete pracovat, anebo si je můžete přeposlat do SciSpace, Scholarsy nebo do jiného nástroje, který vás nějakým způsobem zaujal. No a úplně na závěr, tak mám tady pro vás speciální tip ještě v podobě podceňovaného Copilota, který běží vlastně na Microsoft Edge. To znamená, ve chvíli, kdy vy si vlastně spustíte tady tenhle prohlížeč a najdete si jakýkoliv zdroj, třeba i PDF-ko, tak vy ho nemusíte zase nějakým způsobem složitě stahovat, někam případně nahrávat, ale vy si můžete tady vpravo nahoře jenom kliknout na Copilota a následně už můžete vlastně si povídat o tom dokumentu. To znamená, chcete udělat shrnutí, tak jenom kliknu, ať mi vytvoří souhrn a už mi ho generuje. To znamená, k jakémukoliv dokumentu, který je vlastně veřejně přístupný, že je online, tak v tu chvíli ten Copilot má takhle přístup, dokáže si ho celý přečíst a na základě toho potom dokáže vlastně vám odpovídat na to, co vy potřebujete vědět. To znamená, vy si takhle můžete nechat vypsat různé citace, můžete nějakým způsobem tam se ptát na nějaké další části v tom dokumentu a získat z toho informace a vyextrahovat je. A tahle funkce je zase zdarma. Jo, mnoho lidí o ní neví, reálně je zhruba 30% případů, kdy třeba to PDF to nedokáže přečíst z nějakého důvodu, tak je potřeba to vyzkoušet jako další den a pak už to třeba už funguje. Nicméně ten nástroj zase je zdarma a pokud jenom potřebujete nějakým způsobem z toho vytahat pár informací, tak vlastně tohle je asi ten nejjednodušší způsob, který já osobně teda jako znám.